Já se to za muziku do prdele. To opravdu, to už mi opravdu jako staré ta muzika, opravdu jako tuto. Ty vole, to zase tady ty vole je. Ty to mi tak staré ta muzika. To je na celý tři. Jo. Auto, brum brum. Jo, tady to je peckový tady. Tož co to je? To je nějaký trezor, ne toto? Kurva, toto. Zastav to, ty vole. To je značka, ty magore. No, opravdu no. Nekecám. Ty kros, to je značka, ty vole. To je značka. Co to je? Nechte to. To je muzika, to je muzika.